Zdravím. Po delší době budeme trošičku z přírody a z toho jednoho prostého důvodu, že bych vám rád dneska ukázal, jak si vyrobit na zimu, nechci říkat lék, ale sirup, který je prostě nad všechny léky. Neznám nic lepšího, když je člověk nachlazený, vzít si pár lžic takového sirupu, který se dělá právě takhle z čerstvých výhonků smrků. Je to strašně jednoduchý, nic na tom není, nic to nestojí, ale naprosto geniálně to účinkuje. My teda celiškou moc nemocní nejsme, ale prostě čas od času nějaká viróza, nebo já nevím, nejsem lékař, abych viděl, co to je, ale prostě najednou je mi nějak šoufo, že jo, co s tím, a nos se uspává, jo, a takovýhle. Tak si vezmeme pár lžic sirupů a opravdu za dva dny naprosto zdraví. Už jsem tenhle recept slyšel před mnoha lety a pár let zpátky ho prostě děláme a nemá to chybu. Takže dělá se to tak, že se prostě vezmou větvičky a tyhle ty koncový se prostě otrhají. A samozřejmě nebo škubeme to celý, protože aby ten strom taky mohl růst dál, nehledí na to samozřejmě, že nejsme ve vlastním lese, jsme někde u někoho. Dneska každý pozemek, každý strom má nějakého majitele, tak aby jsme někomu neuškodili, tak prostě jdeme, že jo. A tadyhle vidím, takže tadyhle Eliška utrhne pár větviček, tadyhle, jo, tadyhle na tom, tady jsou ještě malinkatý takový výhonky, jo, což jsou možná i dokonce i trošičku ještě jakoby kvalitnější než ty dlouhý, takže ty úplně fakt jakoby dlouhý ocásky ani nevybírat, jo. Tadyhle máte strom celý krásně čerstvě, jo, tamhle taky. Takže prostě z každého kousek vybrát a nezničit majitelům les, který oni samozřejmě dlouhá léta obhospodařují. To by se nám moc nepoděkovali. Takže tak. No. Takže my si to tady sbíráme a doma vám ukážu, co s tím dál. Jo. Takže dorazili jsme domů a teď vám ukážu, nebo Eliška tady se mnou vám ukáže, jak vlastně ten sirup vyrobit, jo. Takže klasicky vezme se jenom konečky, dělá se vrstvička v šuplí. Tak, ještě malinko. Tak, pěkně tam uhňácej do rovinky. Tak, zasypeme cukrem. Děláme zase vrstvu cukru. Pěkně tak rozložíme, takhle, ještě to nemá želiško v rovině, tak a zase přidáme vrstvu. Tak, urovnáme, zasypeme. Dobrý, Elí. Tak a zase furt dokola. Jo, a tímhle způsobem prostě vytvoříme takovou vrstvičku a až to bude mít, tak vám zase řeknu, co s tím dál. Takže, podívejte, jak jsme to tam krásně prosypali. Tak, a teď se to jenom zavíčkuje, odnese se to někam ke světlu, když na to půjde sluníčko, vůbec to nevadí, možná spíš naopak, že se tady ten proces trošičku urychlí. A on právě ten cukr bude reagovat s tím jehličím a bude se tam vlastně vytvářet ten sirup. To znamená, bez jakýkoliv přidání vody, bez ničeho, prostě se normálně udělá sirup, který se potom předsedí. Takže, Eliško, je tamhle víčko. Tak, zavíčkujeme a dáme to na světlo. Tak, tadyhle máme už sirup udělaný před 4 rokama. Podívejte se, že celá flaška ještě ani nezmizela, protože je to opravdu velmi účinný. Takže když se potom, Leška si může vzít, Leška dokonce chodí i když je zdravá, jo, a furt to prostě funguje, jo, a je to prostě bezvadná záležitost, protože to stojí vlastně jenom toto kilo cukru a malinko práce, nějaký výlet ven do přírody, viď, jo. Takže to je takový návod, jak si udělat meducínku doma, nic to nestojí, ale hlavně opravdu to prostě funguje. Jo?
To ví Eliška sama, že když jí občas někde něco píchne nebo někde, jo, tak prostě vezmeme ducínku a takových já jen třeba 5 lžic za den, polevkových, a během 2 dnů je absolutně zdravá. Takže doufáme teda, že se vám video líbilo, že vás inspirovalo a uvidíme, nebo jsem zdravý spíš na vaše ohlasy. Mějte se.